Tak obrovský zážitek, vlastně celé Brno se na to těšilo, my taky, a bylo to celkem svazující ze začátku. To i na nás bylo vidět, že jsme strašně chtěli, a Plzeň si to tak v začátku užívala, že hrála hezčí hokej, ale my jsme bojovali a snažili jsme se prostě vyhrát a povedlo se to. Dneska hrvačka, gól, asistence, takže hat-trick Gordy Dohava, co říkáš? Jo, říkají mi to už kluci na střídajce, samozřejmě je to takové o štěstí, poslední došla ta nahrávka, takže toho jsem nepředpokládal, takže jsem strašně rád. No. Padl rekord extraligy, přišlo 18,5 tisíc diváků, tak jaká to byla atmosféra tady dneska v Brně? Tak úžasné, no. My jsme vlastně každý, tak začali řvat všichni nebo tleská, tak to bylo úplně něco jiného než normálně v hale, takže obrovský zážitek. No. Ze začátku tam bylo trošku víc sněhu, ale pak jak to uklízeli, tak se to dalo. A samozřejmě občas to není jak normálně v halách, takže někdo zakopl nebo někomu to ujelo, ale myslím si, že na tady tu akci to byl kvalitní let.